Sponzory tohoto pořadu jsou Seat, Havex Auto, Seco Group, Novopadský pivovar, Imofa, Autoklub Nová Paka a Miller Production. Dneska probíhá druhý ročník motoristického festivalu, který byl do jisté míry přelomový, protože první ročník, který se pořádali loni, tak byl určený primárně pro lidi z regionu, aby jsme jim tady dali, tak jak má Havex ve svém claimu vlastně něco navíc, tak jsme pozbírali primárně závodníky z autokrosu, který tady vlastně jsou doma, dokážou tady udělat výbornou show a pobavit ty lidi, což bylo vlastně nějaký gro té akce. Dneska je obrovský horko, jak se ti závodí v takových teplotách, to asi musíš vnímat, ne? No jako je to dobrý, já mám někdy helmu v lednici dokonce, aby se mě ochladila hlava a jako pak když se jede, tak už se to jako moc nevnímám, jako jak je vedro. Vyčistí si pravý a usínká jako prosím vás, buďte tak dobří, dělejte to jako ty bozy, raději hned po dobrém, následujte za Bohem. První ročník, který se pořádali loni, byť jsme to udělali v září, jak strašně jsme se klepali, protože prostě to vypadalo, že bude pršet, tak nakonec počasí vyšlo, byli jsme spokojení, tak jsme si řekli, hele, pojďme to udělat větší. Vememe k tomu stage, vememe k tomu koncerty, kapely, jiný hvězdy motorsportu, všechno jak má být, na velkou akci. Já se teda nejvíc těším na ty auta, na tu exibici a pak na dědu Mládka se těšíme. Teď se docela těším na AC/DC Revival. Zatím se mi nejvíc líbila ta kapela, co tady hrála před chvilkou, ale jinak ty auta jsou všechny fakt moc pěkný. Upřímně říkám, že jsme chtěli nějakých 5000 lidí, kteří by přišli. Nicméně dneska samozřejmě 37 stupňů, možná víc na sluníčku. Za to si vážím možná těch 700, který tady dneska byli, protože to byl opravdu výkon. Ale zase na druhou stranu, tak jak jsem chodil a mám to bezvýkonicky obcházet jednotlivé ty atrakce a ptát se lidí, jak se jim to líbí, tak jsem neslyšel negativní reakce. Všichni byli nadšení. Líbí se mi tady, je tady pěkně. No výborně, počasí přeje na to, takže ke sportu akorát optimální. I když je teplo, tak docela jo, je to fajn. Je tady všechno i pro děti, tak jsme spokojení. Je to tady báječný, dobrá atmosféra, přeje nám počasí. Mě to vyhovuje, já mám rád teplo.
to je rychlejc, ale možná by se ostatní překlopili, no. Myslíš si, že jsi z té 4kolky vymáčknul maximum? Jo. Jo. Musím do jisté míry říct, že i ty osobnosti tomu přidali to kouzlo. Samozřejmě pan Váňa, že jo, geniální člověk, prostě ten v momentě, kdy se objevil na pódium, tak přilákal spoustu lidí. Lukáš Bauer, klasika, tak to je, že jo, jako prima kluk, prostě uvolněný. Doběhl dneska 5denní, nějakou 4. etapu 5denního závodu orientačního, takže jako super. Řekl bych, že na koní by to určitě šlo líp, protože v druhém kole jsem spletl kurz a to se mi moc sedl nestávalo. Já doma na desikace cítím skoro tak dlouho vždycky denně, jak na tom koní, takže jako já jsem v tom 1-1. To mě překvapil Lukáš, který s tím zkušeností nemá, že to takhle bravurně zvládl. No. No, bylo to takový netradiční závodění pro mě. Musím říct, že já na traktorku jsem toho moc ještě nenajezdil, takže ten výklad, jak se vůbec ovládá, podle mě docela náročný. Ale samozřejmě byla to pro mě výzva a prestiž. Tady s Pepíkem se poměřit, takže super, sranda. No tak z toho prvního závodu jsem slyšel, že jsem byl o vteřinu lepší, ale pak s tím pivem, jak jsme jeli, to nevím, ale myslím, že základ bylo nic nerozlejt a to se myslím, se nám podařilo obou. My lyžaři, co vlastně v létě neupečeme, to v zimě nemáme, takže teď ty tréninky hodně bolí a to vedro, to enormní vedro, který vlastně teď trápí Českou republiku, tak tomu nedává úplně ulehčení. Ale i ten čas k rybníku a podobně si najdu. Tak abych vám pravdu řekl, mám rád červené víno, nejsem abstinent, ale jako alkohol ke sportu moc nepatří, takže hold mohla být v tom kelínku sice voda, ale hold jako s tím pivem to bylo víc vidět, kdo ukápá, kdo neukápí, jo. Skvělá práce. Taky bezvadný? No, tak to bylo. Máš to tam, jo? Vlastně máte za rohem autokrosovou dráhu, motokrosovou dráhu, pro Havex úplně výborná věc na testování třeba modelu 4x4, takže lidi jezdili. I dneska vlastně ty auta se tady nezastavily, můžete se podívat, prostě jsou zaprášený, lidi s nimi jezdili, byli spokojení, užili si to na té dráze, prostě když jsem tomu loni nevěřil, tak třeba Škoda Yeti, tak ona se vyrovnala Jeepům a projela to co ty Jeepy, takže jo, jako je to unikátnost je opravdu v tom, jaký tady je prostor a kolik možností nabízí na to vyžití. No.
Auto, který vidíte tady za mnou, je Nissan Skyline 34 GTR. Je to teda driftovací speciál, jenom pro zajímavost, motor 680 koní, řadový šestiválec, obsah 2.8. Já jsem tady letos poprvé, takže je to pro mě úplná novinka, ale tady fakt super. Zase poznám nový auta, nazvím se spoustu nových věcí, je to pro mě fakt super. No tak já hlavně k tomu, abych se podíval na pořádný auta. Takže tohle to je úplná bombička pro mě. Slyšet ten motor a všechno jako fakt super. No, je to teda taková zvláštnost, jsme teda v Nové Pace, kde každý ví, že se tady jezdí autocross a rallycross. Já jsem byl požádán a vyhověl jsem rád, že bych zkusil driftovat na nově upraveném startu, který podle nových předpisů musí být z asfaltu, takže to bude takový historický zahřátí driftovací káry v Nové Pace. Je to tady určitě super. Já do Šikovský Rokle jezdím jako na autocross často, takže jako tady prostě mě to baví, je to bomba. Vyzkoušel jsem tady už tamhle od Škodovky auta, už jsme tady i na trati, no, že když to jde, tak se tady zvozím. Samozřejmě já taky jezdím v autech a od malička traktorem a prostě co všechno má 4 kola i 2, tak jsem na tom jezdil, tak jsem se podíval a jsem rád, že jsem tady, no. Se přiznám, že se hodně těším na leteckou show, na šonku. Já si myslím, že tady bylo vidění hodně věcí a prostě mě se strašně líbilo a jen tamhle výstava Seatu a podobně, prostě jo, cokoliv tady, prostě jsem šel a bylo to dobrý a spíš si myslím, že každý v tomhle vedru hledal nějaký, nechci říct, občerstvení a bylo to fajn. Kdybych si měl teďka přát, tak bych to chtěl bych to ve stejném duchu, ve stejném formátu jako letos, protože ta akce byla výborně připravená. Velký dík samozřejmě patří Martinu Millerovi, který to z velké části pořádal a organizoval. Výborná práce, prostě profi stage, velkoplošky, zvuk, všechno jako parádní. Tímhletím asi bych rád poděkoval partnerům, protože si vážím toho, že do toho s námi šli. Takže Seco Group, rozhodně děkujeme Novopadskému pivovaru, děkujeme všem závodníkům, co tady byli vlastně. Děkujeme generálnímu partnerovi Seat, jak se k tomu postavil. Chtěl bych poděkovat hodně našemu personálu z Havex Auto, jak ze Seatu, tak ze Škodovky. IMOFě taky úžasný výkon, GP jezdili furt.
a veškerému personálu, který to zabezpečil, tak patří velký díky samozřejmě. A kdybych měl do příštího roku co si jako přát, tak bych chtěl mezinárodní hvězdu motorsportu. Neřeknu teď kterou, ale myslím si, že to bude pro lidi bomba. Sponzory tohoto pořadu byly Seat, Havex Auto, Seco Group, Novopadský pivovar, Imofa, Autoklub Nová Paka a Miller Production.